Po úspěšné řadě vozů Škoda Specialized, Silverline a Sportline přichází nová a kulatá Škoda Henline. Maskovací design je dodáván ve dvou provedení, letní a zimní. Jistě vás potěší. Pevná a neprůstřelná skla. Plyn z výfuku je zaveden přímo na komoru řidiče. Tento systém se již v praxi osvědčil. Rádio je aktivní a s touto anténou má 12krát více pamětí. Najdeme zde alternativní pohon na plyn. Motor je řízen počítadlem. K základní výbavě patří velký výběr palubních zbraní. K nadstandardnímu vybavení patří houfnice 90 mm. Novinkou jsou dost těžké kulomety pod pršetními reflektory. Pro případ tragické nehody Je vůz vybaven přímým spalováním. a 365 dalších zlepšení. tady A tady, a tady, a tady a tady, a tady a ještě, a ještě a ještě tady, ještě, a tady, i tady, a tady, a tady, a ještě, a tady, a tady, a tady, a tady, a tady, a ještě, a ještě, a tady a tady. Nová kulatá Škoda Henline. Škoda, že ji nemáte. Ale nevěžte hlavu. Škoda je umřít.